V agendě pokladna je založený příjmový pokladní doklad za prodej zboží v hodnotě 1000 Kč plus 21% DPH. Základ daně je zaúčtovaný na účty 211/604 a DPH je zaúčtováno na účty 211/343. Poté je vytvořený příjmový pokladní doklad na proplacení faktury v hodnotě 726 Kč zaúčtovaný na účty 211/311. Dále je zaúčtovaný výdajový pokladní doklad za manko v hodnotě 650 Kč zaúčtovaný na účty 569/211. V agendě interní doklady je zaúčtovaný předpis za náhradu manka v hodnotě 650 Kč zaúčtovaný na účty 335/668. Manko bylo uhrazeno v pokladně. Zaúčtování dokladu je na účty 211/335. Z pokladny byla převedena částka 3800 na běžný bankovní účet. Zaúčtování pokladního dokladu je na účty 261/211. V agendě banka je zaúčtovaný bankovní výpis na příjem peněz v hodnotě 3800 Kč se zaúčtováním 221/261. Firma uhradila hotově nákup spotřebního materiálu pokladním dokladem v hodnotě 400 Kč plus 21% DPH. Základ daně je zaúčtovaný na účty 501/211 a DPH na účty 343/211. Zaměstnanci byly vyplaceny cestovní náhrady v hodnotě 354 Kč. Výdajový pokladní doklad je zaúčtovaný na účty 512/211. Na výplatu mest byly z bankovního účtu převedeny peníze do pokladny. Zaúčtování bankovního výpisu v hodnotě 89 000 Kč je na účty 261/221. Příjmový pokladní doklad je zaúčtovaný na účty 211/261. Z pokladny byly vyplaceny mzdy zaměstnancům v částce 89 000 Kč. Zaúčtování výdajového pokladního dokladu je na účty 331/211. Při inventuře byl zjištěn přebytek 75 Kč, který je zaúčtovaný příjmovým pokladním dokladem na účty 211/668. Na reklamované zboží byl zákazníkovi vystaven příjmový pokladní doklad s mínusovou hodnotou 1000 Kč plus 21% DPH. Základ daně je zaúčtovaný na účty 211/604 a výše DPH na účty 211/343.